Dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás na 20. ročníku Marokánky. Je to už dlouhých 20 let, před 20 let, co jsme pořádali první ročník. Čas letí jako voda a jsem rád, že jste se všichni sem přišli podívat a zúčastnit této akce. Rád bych vás přivítal jménem firmy Kun Bohemia, hlavního pořadatele této akce. Já se jmenuji Jiří Bosák a mám na starosti prodej stavebních strojů Komatsu ve východních Čechách. Jakube, vítáme tě dneska na Marokánce, písniku. Ty jako velký rybář, co máš společného s těma velkýma mašinama? Co mám společného já jako rybář a tyhle ty velké mašiny, no tak to je úplně jednoduchý. Jelikož už mě nezajímá jenom chytání ryb, ale i chov ryb, tak tyhle ty mašiny jsou pro rybníkáře naprosto dokonalým pomocníkem při odbahňování a úpravě, samozřejmě i prostředí kolem rybníků. Historicky se to dělalo s lopatama, krumpáčema, byly na to roky, dneska je uspěchaná doba, všechno potřebujeme rychle a pokud máte takovýhle pomocníka, tak ta práce jde samozřejmě mnohem s nás.